Takže lidi, čus, dneska vám vítám u dalšího videa a dneska si ukážeme, jak hacknout, jak hackovat, a dejte like a odběr, se zvonečku a já už to nebudu ukazovat, jdeme na to. Takže první krok, kliknete na aplikaci Robloxu, to se vám načte, to je prostě jasný, že lidi, ale plná pohoda a tečka, zajdete dolů, prostě najdete si nějakou prostě hru, nevím, třeba toto. A takže tak, nevím, jako lidi, co to je za hru, ale jako teda to celkem dobře, já to nemůžu teďka ukazovat, se bojím, že to prostě nějak nestihnu, ale OK, teďka tam napíšeme. Vy to možná nevidíte? Jo, vidíte, super. Lomeno, dejte tam, čekejte, jméno Console, Console, dobrý. A vidíte, máte ty jaké. A pak tam dáte na load, memory a tam si myslím, že tam dáš už lítat. Nevím, jak se to zapíná, nějak na to kliknete. Zkuste to nějak,